Dobrý večer. Nejčastější průvodní jevy dnešního rána byly mlha a taky rosa. Ale třeba na šumavských pláních jistě měli i jiní. Nejníž totiž klesla teplota na Kvildě Perle 4,4 stupně pod nulou. Teplota pod bodem mrazu byla ráno i na šumavském Hliništi, kde dnes teploměr ukázal největší rozdíl mezi ranní a odpolední teplotou. Bez 0,2 stupně Celsia 25. To na stanici Javorník, kde dnes jako první padla teplota letního dne, to je 25 stupňů Celsia, tam startovali ráno mnohem výš, zhruba ze 13 stupňů. Na některých místech došlo i na mlhy nebo nízkou oblačnost a zdaleka nejenom tam, kde v noci nejvíc klesla teplota. Mlhy vznikaly často, kde byl dostatek vlhkosti. Všimněte si, jak z ranního družicového snímku vystupuje třeba tok Vltavy, Moravy, Berounky, samozřejmě i s přítokem, nebo třeba Dunaje a Váhu. Jenom Labe dnes tenhle efekt nemělo. Pravděpodobně kvůli vyšší teplotě vzduchu. Zatímco dnes ještě měli na horách bundy a v níženách trika, od středy se to začne obracet. Jak bude totiž zesilovat inverze, bude postupně slunce a teplo hlavně na horách. A v níženách se v důsledku nízké oblačnosti vzduch už tolik neprohřeje. Tady to bude vidět na maximálních teplotách. Ty zítřejší budou ještě podobné dnešním. Ve středu ovšem začne být v nižších polohách už trochu chladněji, právě v důsledku nízké oblačnosti. A třeba v Jeseníkách a pod nimi to platilo vlastně už dnes. Když se podíváme na Olomouc, je tam mlhavo, podobné nízké mraky z jesenických vrcholů jsou opravdu vidět jenom dole. V Praze ovšem svítilo slunce od rána a už ve 3 odpoledne bylo jasné, že rekord pro dnešní den bude překonán. Jeho přesnou hodnotu budeme znát ale až po 8 večer. Zdaleka to ovšem nebyla dnešní nejvyšší naměřená teplota v Česku. V jižních Čechách a na severní Moravě změřili maximální teploty 25 stupňů nebo víc, a tedy i den, kterému meteorologové říkají letní. Na celkem 52% stanic s dlouhodobou měření pak dnešní maxima překonala rekordy pro 16. říjen. Měsíční rekord ovšem nepadl nikde. Shodou zvláštních okolností je to dnes právě 30 let od velké bouře z roku 1987, která prošla britskými ostrovy. Bylo to jižnější drahou než dnes posttropická Ofélia. Na rozdíl od Ofélie se tehdy jednalo o jakousi obyčejnou tlakovou níži. Nicméně nárazy větru při ní dosahovaly 190 km za hodinu. Dnešní nárazy větru zatím zůstávají do 176. I přesto už mají podle BBC na kontě tři lidské životy a počet domácností, které nemají proud, se blíží k 400 tisícům. Teď se pojďme podívat na obrázky, které jste nám poslali na sociální sítě. Respektive ten první máme ze zahraničí. Tady vidíte, jak vypadá nebe nad Portugalskem v době požáru. My se můžeme podívat i na to, jak dnes vypadalo nebe nad Krušnými horami. Hned několik vrstev mlhy. Dobře je vidět taky soutok Labe a Orlice, kde už bylo to typičtější počasí dnešního dne. Úplně jasné nebe. A právě takové počasí shrnují nad velkou částí Evropy i družicové záběry. My se podíváme samozřejmě i dál. Uvidíme, jak se postupně dostáváme do té oblačnosti, která souvisí se zadní stranou tlakové výše. Ta bude totiž nízká a bude se vytvářet nejčastěji od středy. Na nízkých oblacích, jsou vidět i na zítřejším ránu, přes den se ale rozpouštějí, je jasné, že ve středu už je jich opravdu hodně a postupují směrem na severovýchod. Můžou se udržovat nad Vysočinou po většinu dne. Rozptylové podmínky se taky budou zhoršovat. Budeme tedy sledovat koncentraci polétavého prachu a zítra ráno čekejte místy mlhy, jinak ale jasno nebo skoro jasno. Teploty při vyjasnění až do 5 stupňů. V dalších dnech potom čekáme přibývání mlh a nízké oblačnosti. Teploty se od středy začnou mírně snižovat, ale tam, kde bude jasno, je čekejte stále kolem 20. Teď události.